Ještě, pojď. Ještě pomalu, tak. A pojď, Otilko, pojď. Pojď, Otilko. Pojď. Ne. Oťo, pojď. Pojď, Otilko. Otoč. Ona udělala 3 kroky. Tady, Otilko. Pojď. No, ještě to zkus, ještě. Ještě o to. A pojď, tata, pojď, Otilka, jej. Jo, jde dozadu víc. Pojď ještě, Miláčko, ona se snaží samou. Ono se stejně, miláček. Ono. Pojď ještě. Otilka chodí. Jej. A tleskej, Otilka, jej. Ale musíš řvát. Co? Řví, Otilka, je, ona chodí, Otilka, je. Oj, pojď, Otilko, pojď. Otilka se snaží. Jej. Pojď, Otilka, pojď. Ona nemůže dostat rovnováhu. A už je tam, není. A ona dělá to, no, pomocí. Pomocí stát jenom. Jde víc dozadu, ale. Stopni. Nechce být dozadu. Jde víc dozadu. Běž. A pojď, Otilko, pojď. Jo. A pojď, Oti. Joj, ona je nádherná. Ještě dávám si týden, otužky týden dávám. A už to omrzelo. Už teče. Ještě o to.